za to vzít a nepřestanou hrát. Když nemáš chuť se smát, jen zavři se a vstaň a bát se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaž, ty na to máš. I takové dny jsou, že zpráva za zprávou jen další trable přidá a špatnou horší střídá, až padáš únavou. Pár přátel stačí mít, co uměj za to vzít a nepřestanou hrát. Když nemáš chuť se smát, jen zavři se a vstaň a bát se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaž, ty na to máš. Pár přátel a Petr Gušl. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj Petře. Kde bydlíte? No, bydlíme v jižních Čechách, přímo tam, kde je brána Novohradských hor. Ty máš jedničku ze zeměpisu určitě. Ne, dvojku. Petře, zkoušel jsi třeba tuhletu písničku doma před zrcadlem? No, před zrcadlem ne, ale u rádia furt. Jo. A hrál jsi někdy na zpěváka? Ne. Nikdy? Ne. Na žádnýho? Ne, A na co jsi hrál? já jsem si nehrál na nic. Nikdy? Vůbec ničím? Ne. Neměl jsi oblíbenou hračku? Třeba na řidiče, nebo... Jo, takhle. Čím jsi chtěl být jako No, malý? tak to jsem chtěl být pilotem. Pilotem, no tak to možná ještě by se mohlo vyplnit. No, to už ne. Ne? Kolik je ti let, můžeme to prozradit, protože jsi dneska nejmladší účinkující. No a je mi 15. Čerstvých 15. Ne. Už půl roku, už v občanku máš? No? Jo? No a změnilo se něco po té 15? No, skoro nic. Nic, pořád stejný. No. A co děláš teďka? Studuješ školu? No, teď studuju střední ekonomickou školu v Trhových Svinech. Co by si chtěl dělat po škole? Asi půjdu dál. Dál? No, dál. No napadlo tě, že by si třeba měl někdy svoji firmu? Ne, Ne. ne, to ne. Ne? Nechtěl bys být bohatý? No to jo. Jo. Kolik je vás ve třídě? No, ve třídě je 22 holek a 8 kluků. 8 kluků. Co s těma holkama děláte? To si radši nepřítelně viď. Sporty? Pěstuješ? No, letadla na vysílačku. Tak to je docela pohodlný sport, jo? To se jenom mačká knoflík, nebo jak? No, to tak jednoduchý není. A letěl jsi normálním velkým letadlem? Ne, jenom praškovacím. Co jsi práškoval? Já nic, ale to letadlo. Dostaneme se k holkám. Sice jich je 22, ale to jsou třeba spolužačky, kamarádky. Je nějaká taková jako hodně blízká kamarádka? No, asi 4. 4. Hele, Petře, mě by zajímalo, jak třeba, protože já už jsem starší než ty, tak už si tolik nepamatuju. No, to jsem si všiml. Že jo? No vidíš, tak právě proto by mě docela zajímalo, jak se to dělá, jak se třeba balej holky dneska. No já to ještě moc neumím, mě to naučil tamhle kamarád, co tam sedí. A Petře, ty jsi vybral písničku od Michala Davida, Pár přátel. Máš nějakýho skutečného kamaráda? Jako ze zpěváků? Ne, myslím úplně. Myslím ze soukromí, ze školy třeba, který stojí za to. No, tam ten kluk, co tam sedí. A jak se jmenuje? No, tak jmenuje se Honza Brablec, je z Černého Údolí.
Honzo, tak teď to víš, máš skvělýho 100% kamaráda. Petr Gušl. Ještě jestli bych mohl Určitě. pozdravit. 100%. No tak bych chtěl pozdravit moji sestru, která se nemohla přes, protože je nemocná, pak bych chtěl pozdravit tetu Evičku z Kaplice a celou třídu, no a ještě paní učitelku Tupou, která je mojí třídní. A taky Peťu Kraťka. No a to bylo asi tak všechno. Na nikoho si nezapomněl? No, to já si ještě rozmyslím. Dobře. Ahoj. Sklano. Ahoj. Tak, dospíval Petr Gušl. Honzo, vy hodnotíte tajně. Já jsem zatím tajně. Mě fascinuje jedna věc, jak největší pohyb, který udělal, byla úklona. Já jsem přemýšlel nad tím, jakým způsobem se k tomu dopracoval, k tomu jako zíváctví a takovému nadhledu. A je to vlastně tím, že on je vyzývaný tím, že tam má 22 ženských, prostě to je fantazie, jo. To už nemusí nic dělat a ukáže a ona jde, že jo. Pár přátel, spíš pár dívek má. 6 bodů. Lucka. No comment. Bez komentáře 7. Vildo. No já bych se chtěl Petra zeptat, jestli mě slyší, tak jestli měl někdy takovou cukatúru stát se jako zpěvákem. Tak já tě podpořím, dám ti 4, víš, abys to měl jasný, jo. Takže kolik získává Petr bodů?